Jak to? No jedna a dvě je 12. Ty podvádí. Já? Ty! Vždycky nás to učili. Jedna a dvě je 12. Ne. Jak ne? Ne. Podvádí. Já? Ty. Au! Nebyla krabička. Tak, zanechte sporu, zanechte sporu. On nepodvádí. On neumí počítat. Dva. Běž, šlumpové jste. Oba dva. Jsi šlump? Kdo? Co si naši přátelé budou myslet, že pouze se oddáváme jídlu, pití vína, rivkovsky a nedej Bůh krádeži. Ani to neříkej. Nebo v železe skončíš. A už to vidím. Za povětrnými ženštinami jste otáčíte, lumpové. Jiříku, rád by mě zajímalo, co ve vašich dobách, když lidé nepracují, nebo nespí, co dělají? A nebo naopak, jestli ty přátelé budou vědět, co v našich časech? Tak zkusili byste uhádnout nějaký hry, co mohli ve